Já jsem byl jednou hostem, byl jsem tam na radiožurnálu několikrát, byl jsem v Českém rozhlase několikrát a představte si, tam to funguje tak, když tam přijdu jako host do pořadu, který měl pan Jagelka, tak mě tam něco zpovídal, hodinu jsme spolu mluvili a bohužel z mého repertoáru nepustil ani jednu věc, protože ten pořad není zaměřený na folklor. Tak jsem řekl děkuju a pouštěli tam úplně někoho jiného. A tak byl jsem rád, že jsme si popovídali a že to bylo takové milé, ale písničku jsem si zaspíval v autě sám sobě a bylo to. No, tak, kluci a dámy, máme ty přijdou za chvilku. Jak to tady s vámi vypadá? Máme napojené dráty? Máme. Takže je vás kolik? 2, 4, 6, 8, 10, no tak klasická dechovka. No, nebo kolik je? Dokonce, no jo, vidíš to, tady je někteří takové známe. Pan kapelník se usmívá, klarinet si štěbetá, bubeník konec vydělá, mladá žena kolem něho. To je tvoja Jardo? To je tvoje manželka? Aha, dcera. To je dcera. Jo, no tak dobře, já se ptám, ale asi se ptám blbě nebo co, ale usmívá se, tak je to báječně, on se usmívá. Kdo by se taky neusmíval, že jo, ale já jsem pochopil, že to bude paní fotografka, protože má takový mobilní telefon kvalitní a fotili jsme spoustu věcí tam vzadu. No, jo, tak Záhorenka je tady, Záhorenka je přichystaná, protože je tady opravdu zima, pánové, klidně si vemte, ty nemáš nic na sebe, jako, má? Jo, tady je ohřátí zevnitř, to je ano, tekutý kabát, to souhlasím s tím, já bohužel řídím, tak mám kabát na sobě, ale já si dám, až dojedu dom. Přátelé, Záhorenka se vám představí rovnou orchestrální skladbou, a ta se jmenuje Lanžotským krajem a je od Metoděje Prajky. Hraje a zpívá Záhorenka.
Ano, bezvadný, tak. A už asi budeme zpívat, já si nám přinesu takovou radostnou zprávu, protože to není jenom sedět, přátelé, tady v tom hledišti, ale zaspívat si, protože tady kluci se snaží, jak můžou. A bude tady teď na pořadu Záhorskou dzezinu, je to od Adama Huce a Miro Hirši. No a tu druhou, tou byste měli opravdu spustit všichni, protože tu jsem zpíval, je to tak 40 roků dozadu jsme začínali, moja milá frajárenka nechce mě už za muža od Honzy Slabáka, no ale tak jsou to věci, no ale kdo teda bude zpívat, že jsme to takhle udělali, no to je právě. Přátelé, pozor, obrovské překvapení, bude zpívat Břeťa Osíčka, ano, bude zpívat Libor Cupa. No a holky, které přijdou, ty představí za chvíli, buďte tam anonymně, takže teď přijdou opravdu dvě věci, které zaspívají kluci, Záhorskou dzezinu a moja milá frajárenka nechce mě už za muže, bohužel.